Ahoj. Ahoj, Kubo. Nazdar, co ty tady? Víš, co ty tady? No jo, jak se máš? Zájezd, viď? Dobrý, dobrý. Jsem ráda, že i na zájezdu s divadlem jsi udělal čas. Jak často na ně jezdíte? Hele, no tak to záleží, viď. No, dřív se jezdilo mnohem častěji, teď po covidu míň, ale zaplať pánku se to zase rozjíždí. Zájezdy se rozjíždějí. Jak snášíš spaní na hotelu? Výborně. Výborně, já to miluju. Víš, to je vždycky bacha, ať mě zbuchneš, no. Nejpříjemnější věc na bydlení na hotelu? A tak to víš, no, tak hlavně tam čisto, uklizeno, pak spousta teplý vody, výborný hotelový snídaně, někdy vůbec, že jo, někdy tam nenajdeš vůbec nic, někdy. No, miluju to, prostě je to takový, nezávazně musíš dělat nic, všichni se o tebe postarají. A co na tom naopak nemáš rád? No, někdy tak moc velký polštáře, třeba měkký madrace. Člověk neví, co se tam dělo. Na Prima Plus už je k dispozici seriál Agrometal, kde máš jednu z hlavních rolí. Tři slova, která ho nejlíp vystihují? Tři slova. Práce, pivo, jahody. Ne, já si prču. To pivo samozřejmě ne alko, ale jako přátelství, super kolektiv, nádherná práce. Jaký je Honzin, kterého hraješ? No, to taková boží bytost, no, takový boží člověk, takový. Co máte s Honzinem společného? A to je zajímavé. Představ si, že já s mým bratrem jsme taky žili jako v bytě s u babičky, víš? Že jako rodiče byli níž a my jsme byli v bytě s babičkou. No, taky. Ale číst a psát umím. Honzinovo životní rozhodnutí, které ti přijde nejšílenější? No, možná, že... Že se kamarádi s Lukidem a s těma bláznama z té vesnice, no. Honzin dělá v JZD, ale jo. Nikdo prý neví co. Takže, co tam dělá? No, tak ti říkám, ne, boží bytost, tak to ví jenom pánbu. Nejsem tady moc tmavý? No. Co? To já si to vemu. No, hele, podívej se, lepší, co? No. Výborný. Díval ses na dostupné díly Agrometalu? Sejdeme se za sloupem, jo, pojď. Hele, viděl jsem první díl. Na takový projekt, předprojekci, předpremiéře, než to šlo na vlastně Prima Plus. A tak jsem musel jít na zájezd, protože jezdím jenom na zájezdy. Tak jsem musel na zájezd, ale teď si to asi za dva dny, ale já nevím, kdy vy tohle uvidíte, takže možná už to bylo, anebo to ještě bude, to nikdo neví, že jo, ten čas neexistuje. Tak si pustíme všech 8 dílů na jednu a to bude mejdan, to bude mejdan. Tak jdeš na kafe? No jasně. No, vidíš, no, že máš ráda kafe. Mám. Tady mají výborný, rozpustný, pojď. Jdu. Kdo z herců a hereček Agrometalu je největší srandista? Podle mě Jirka Mariško. A jeho bůh spánku Morfos. Kdo nejvíc držel náladu na place mezi klapkami? Myslím, že kafe a vůbec energetický drinky a tak. No. Kdo nejvíc kazil záběry? Karel Janák. To rád uslyší. Reálně, kdo z vás nejlíp zpívá? Cože zpívá? Agrometalu. Tam... No ne, tak Káča Bohatová výborně zpívá, že jo? No. Zpívá krásně. Zpívá krásně. Honzin miluje Lukina. Máš to ty a Lukáš Příkazký stejně? Jo, určitě, já myslím, že mě Lukáš, že mě miluje. No, no. Chtěl jsi být hercem od dětství? No, to nevím, ale rozhodně jsem chtěl být tanečníkem v lidovém souboru, protože se mi líbilo, jak ty kluci mají ty péra za kloboukem. Kloboukový indián český. Český herec, který byl tvým vzorem v dětství? A je doteď, Olda Kaiser, nejlepší český herec. A kdo ze světových? Rowan Atkinson a Pierre Richard. Kdo z hereckých kolegů či kolegyň ti dal v začátcích kariéry radu, ze které do dneška čerpáš? No, čeče asi nejvíc mě nakopla moje babička. A co ti řekla? Chceš být herec, teď nemáš talent. Kafe. Káva byla výborná, a pokračuju. Televize nebo divadlo? No, teď spíš asi... Já bych oboje, ale spíš to divadlo. Improvizace nebo scénář? No nejlepší je kvalitní scénář, který můžeš nádherně improvizovat. Monolog nebo dialog? Tak nějak povídat si sám se sebou na jevišti. Když máš před divadelní premiérou, jsi nervózní? No, jako býval jsem víc a už se to lepší. Lepší se to. Ale zase to bude zase přibývat, že budu starší a budu mít strach z toho, jestli třeba jako zapomenu text, no. Hraješ premiéry rád? No, tak jako, jo, no, tak víš co. Docela jo.
Máš nějaký předpremiérový rituál? No, hlavně se z toho neposlat, no. Chci někam odskočit, teda. Ale pojďme ke mně na pokoj, jo. Hotelový pokoj. Sleduje tě ráda na obrazovce a jevišti tvoje žena? To je miláček, ta mě miluje. Umí k tobě být i kritická? No, jako myslím, že jo, ale hlavně mě miluje. Podědili vaše děti herecké nadání? Já myslím, jako všechny děti. Ono, když je ti 3 až 6 let, tak prostě seš přítomná, živá a prostě miluješ dělat srandu. A takový jsou všechny děti, takže každý dítě tak trochu herečka, že jo. Chtějí být princezny, chtějí být čarodějnice, no. A přál by si mít hereckého následovníka? No, hlavně, víš co, já bych hlavně chtěl, aby byli šťastní. Aby si našli to, co je bude bavit a aby věděli, kdo jsou a kým jsou a co chtějí dělat. To je hezký. Jakou radu bys dal mladým začínajícím hercům? No tak to chceš po mně malo. To je svinstvo tohleto, počkej. Hele, to nejde říct. Víš co, já jsem si to našel, protože mě to lákalo, cítil jsem, že to chci dělat, tak jsem zatím šel. A prostě jsem poslouchal. Poslouchejte. To je vlastně nejdůležitější rada. Poslouchejte. Když nehraješ a nenatáčíš, pracuješ prý na zahradě se dřevem. Je to tak? Já rád pracuju se dřevem. A nejen na zahradě. Já pracuji rád na zahradě a rád pracuji se dřevem. Mám rád sekery, mám rád nože, mám, když je to všechno nabroušený, kvalitní. Teď chci taky začít dělat s keramikou, točit na kruhu. Rozumím, to láká. Takže tak, no. Řezat žíce, vyrábět ze dřeva, štípat. Prostě čistá hlava. No a co jsi vyrobil naposledy? Jo, naposledy jsem vyrobil postel pro švagrovou. Kubo, moc ti děkuju, že jsi na nás udělal čas i během zájezdu. Jo. Že jsi mi u toho zodpověděl mých 30+ otázek a vrať nám prosím tě to světlo. Jo. Ježiš, no, hele, ale já fakt už musím. Tak si jsem pro něj pojď, protože já mám pocit, že to nedonesu. Jo? Hele, miluju tě, jsi krásná, ale světlo ti nedonesu. Čau, měj se krásně. Ahoj. Ahoj. Ježiš, jo. Svět celebrit, módní trendy, kosmetické vychytávky a zdravý životní styl. www.primaženy.cz